Tak, my jsme věděli, že Řisuty v podstatě protočili tři čtvrtě kádru. Dneska tady byly úplně jiný Řisuty, než doposavat. Přišli rozdíloví hráči, Petráš se Sýkorou a viděli jsme tady nějaký spartianský helmy. Do toho si mu zdal Formánek a Náprstek, tak znamená, že ten tým byl úplně diametrálně odlišný než v těch zápasech u nás a vůbec celkově. Takže tady proti nám dneska nastoupil úplně nový mančaft. My jsme to samozřejmě věděli, my jsme ty informace měli dopředu, že to tady proběhlo. Hráči jsme to upozorňovali speciálně. Jsme na to vedli trénink, meetingy, prostě všechno jsme pro to udělali, aby jsme tyhle ty hráči eliminovali. Bohužel zrovna shodou okolností, ale prostě ty hráči jsou tak kvalitní. Když jsem teďka mluvil, že se v podstatě střelecky prosadili. My jsme z toho byli nějaký ustrašený, těch prvních 40 minut jsme dostávali strašně laciný góly po hrubých chybách, po nepokrytých hráčích našem obranném pásu, po našem nedorozumění, po námazu na modré čáře. Prostě byli jsme strašně rozklepaní a byly to individuální chyby, hrozný, opravdu skoro až nepochopitelný, než že by nás soupeř převálcoval, ale prostě tak to chodí, historie se neptá, ty góly jsme dostali. No a za stavu 4-7 pro soupeře prostě nám nezbylo nic jiného, než prostě všechno vrhnout do útoku, což teda se nám povedlo, dali jsme tam dva góly, jeden ještě při hře 5-5, pak jsme zkusili powerplay, povedlo se 6-7. Bohužel už nám tam chybělo, ještě kdyby aspoň o minutu díl jsem moje rád, tak věřím tomu, že jsme to soupeř dostali po takový, že nám tam propadlo, ale nestalo se. Pohráli jsme tady v těch posledních zápasech po třetí o gol, máme strašnou smůlu obrovskou a je potřeba pracovat dál, aby jsme v tréninku a prostě to mi štěstí naproti, protože nemůžeme to vzdát. Stát se na nějaký deprese, samozřejmě výsledky jsou takový, jaký jsou, body nezískáváme, ale na hráčích je vidět, teďka samozřejmě jsou skleslí, jsou z toho špatný, stejně jako my všichni vedení, co jsme u toho mančaftu, co se u toho pohybujeme, ale pořád je potřeba věřit a jsou na světě horší věci, než prohrát zápas, ale už je potřeba nějaký body získat, aby se nám dýchalo líp. Dneska Když dáte 4 nebo 5 tyček, tam to zvonilo na kostele, naspadlo nám to tam, tak si říkáme, kde jsme toho hokejového boha nahoře nasrali, ale nevíme, ale my uděláme všechno pro to, aby jsme to prostě zlomili a nějaký body získali a aby nám bylo líp. Máme ještě jeden docela velký problém, potřebujeme udělat maximum pro to, aby jsme ten kádr rozšířili, protože jsme hrajeme ve okleštěný sestavě, dneska jsme to hrávali na 6 útočníků a to prostě, to se druhá liga hrát nedá, prostě potřebujeme, aby jsme měli 4 kompletní útoky, aby jsme ty hráči trochu nechali porazit, aby jsme je neservali, aby jsme je nepřetáhli, ale máme nějaký marody, prostě hledáme, snažíme se tady na tom jakoby poli pracovat. Snad se nám něco podaří, aby se příštího týdne prostě byli ve větším počtu, aby jsme prostě toho soupeře mohli dotáhnout. Jako třeba dneska nám chyběly síly ke konci zápasu a to právě rozhodlo. Takže musíme udělat všechno pro to, aby jsme ten kádr prostě rozšířili, aby jsme do konce ledna přivedli nějaký hráč, aby nás prostě bylo víc.